chceš mít dobrou práci, pak samozřejmě musíš na vysokou. Co kdyby ale tohle nebyla pravda? Jasně, jsou obory, kde se bez vysoký neobejdeš. Nemůžeš bez diplomu jen tak začít řezat do lidí nebo je zachraňovat před zákonem. Pojďme se ale, ještě než si podáš přihlášky, pobavit o tom, jestli je vysoká škola tou správnou volbou právě pro tebe. Protože, a teď si radši sedni, protože přijde kontroverzní názor, vysoká škola rozhodně není pro každýho. A co mě vlastně k takovému názoru a jeho veřejnému šíření opravňuje? Odmaturoval jsem z gymnázia v roce 2015. To jsem já, těsně před maturitou. Ve stejném roce jsem oficiálně začal podnikat. Můžete za mnou vidět, uh... bahami za YouTube, mali necelých 150 tisíc, úplně easy vyděláno. Já nastupuji do prváku, je to vlastně moje úplně první uh, first feeling, co se týče vysoké školy. Pak jsem jednu vysokou školu úspěšně vystudoval, no a chvilku potom jsem na ní i učil. Druhou vysokou školu jsem si vyzkoušel během půlročního studia v zahraničí. A třetí, no... Tu dostudovávám během podnikání právě teď, takže mi určitě drž palce, protože to rozhodně budu potřebovat. Krom akademických zkušeností jsem řekl bych docela úspěšný kreativec na volné noze a v praxi jsem si vyzkoušel práci už ve spoustě oborů. Pracoval jsem jako fotograf, režisér, kameraman, odborný multimediální poradce a samozřejmě můj hlavní biznis je dělat videa tady na YouTube, kde vlastně taky převážně vyučuju všemožný kreativní obory. Takže bych řekl, že se na studium dokážu dívat z mnoha různých pohledů. No a teď ti teda řeknu podle vlastního názoru a vlastních zkušeností, proč nejít na vysokou školu a pak možná i proč jít. Určitě mi ale ostatní vysokoškoláci a absolventi napište, prosím, napište mi dole do komentářů, jak to vidíte právě vy, abychom společně pomohli co nejvíce lidem nejenom z kreativních oborů. A teď už teda čtyři důvody, proč nejít na vysokou školu. Důvod číslo jedna. Vysoká škola není pro každýho. No, to už jsem říkal v samotném začátku, že jo? Vysoká škola není pro každýho. A nemyslím tím teďka jenom to, že vysoká škola je určená jenom pro lékaře nebo jenom pro právníky, jenom pro lidi, co jí nutně potřebují. Strašně moc bych Přestože jsem absolvent vysoké školy i gymnázia, chtěl rozbít takovej ten stereotyp, že chytrý děti musí na gimpl a pak musí na vejšku. To podle mě jednoduše není pravda. Přestože minimálně ještě mojí generaci rodiče velmi tvrdě spali, že na tu vysokou prostě musíme, pokud z nás má něco být do budoucna, teďka už žijeme v úplně jiném světě, kde tohle pravidlo jednoduše neplatí. A uplatnit se dá jak s kvalitně vystudovaným řemeslem, anebo klidně hnedka postřední začít podnikat. Těch možností je spousta. A jít na vysokou v 18 letech rozhodně není ta jediná. Pokud byste si měli z tohohle videa vzít jedinou informaci, tak by to měla být právě tahle. Důvod číslo 2. Vysoká škola nikoho nezajímá. Pokud to bylo moc dramatický, tak mi prosím odpuste. Reálně jsem se ale sám jako podnikatel ještě nesetkal za ty léta s tím, že by po mně někdo chtěl vědět, co jsem studoval. A tím nechci říct, že vám je diplom všude k ničemu a jsem si plně vědom toho, že pokud se chcete uplatnit jako zaměstnanec, tak pro vás to lejstro bude pravděpodobně důležitější než pro mě jako pro podnikatele. Myslím si ale, že pracovní zkušenost, praxe a vaše reální schopnosti a znalosti jsou zkrátka mnohem důležitější než to, že jste vystudovali nějakou školu a máte na to papír. Myslím si, že tohle je trend, který se taky mění a může se třeba v budoucnu zase změnit zpátky. A na diplomech bude zase záležet extrémně moc, jako tomu bylo za generace našich rodičů. Zejména v kreativních oborech, kde se pohybuju já, ale prostě jde o to, jaký máte portfolio, jestli vaší prací dokážete zaujmout, jestli dokážete dobře spolupracovat v týmu, jestli jste zodpovědný, spolehlivý a tak dále. Pokud máš pocit, že to, co tady říkám, dává smysl, tak budu hrozně moc rád, když mi na video dáš like, protože pak ho YouTube zobrazí mnohem více lidem a mnohem víc lidí bude moct čerpat tyhle důležité informace. Pomož prosím tohle video šířit, tím, že mu dáš jeden jednoduchý, rychlej palec nahoru. Díky moc. Důvod číslo 3. Vysoká škola je hromada ztraceného času. Už když jsem byl na základní škole, tak jsem snil o tom, že až půjdu na vysokou, no tak tam se budu učit jenom to, co mě zajímá a co je mi stoprocentně užitečný. Akorát, že vůbec. Ať už si vyberete jakýkoliv obor, je téměř nemožný aby vás bavilo všechno, co na něm je a aby vám všechno, co na něm je, bylo užitečný. A i když je ten jeden předmět, který je třeba úplně skvělej a hodí se vám k tomu, co chcete do budoucna dělat, tak i v tomhle předmětu pravděpodobně budou nějaký úkoly nebo požadavky, které budete muset splnit, budete jim muset věnovat svůj čas a zdroje a pravděpodobně si z nich moc neodnesete. I když se vám nějakým zázrakem, podobně jako mě, podaří najít váš vysněný obor, Nikdy na něm nebudete mít stoprocentně jenom věci, které se chcete učit, které vám budou užitečné, které se vám budou líbit. Vždycky tam bude nějaký povinný předmět, který pro vás bude jako osina v zadku. A pravděpodobně nebude jenom jeden. Zkrátka a dobře, i na vysoké škole jsou pořád věci, které musíme přetrpět, které musíme prolíst, a ze kterých si toho ve výsledku moc neodneseme, moc nepamatujeme, ale prostě jsou tam a nedá se s nimi nic dělat. Nedají se jen tak obejít. Je důležité si uvědomit, že tohle je velká obětovaná příležitost, protože ten čas a úsilí a zdroje, který vložíte do studia těchto předmětů, který s vaším oborem třeba za stolik nesouvisej, ale máte je jako povinný, no tak ten čas jste mohli věnovat něčemu jinému třeba něčemu, co by vás mohlo někam posunout. Takže tohle je podle mě jedna z nejslabších stránek jakýkoliv vysoké školy. Pořád je to systém, který je navržený ne pro individuální studium, ale pro procesování v obrovského množství studentů a jako takovej se těm studentům nemůže přizpůsobovat. Vám se nemůže přizpůsobovat. A proto musíte studovat i věci, které třeba ostatním k něčemu budou, ale vám úplně ne. Protože je vás v té třídě hod 30, 60 nebo i několik stovek. A ano, vhodným výběrem oboru se tohle dá minimalizovat, ale myslím si, že se toho nikdy nedá úplně zbavit. Důvod číslo čtyři. Vysoká škola tě nic nenaučí. Dokonale. Tímhle bodem bych chtěl zbořit asi tak největší mýtus, který jsem i sám strašně dlouho v hlavě měl ohledně vysokých škol. Prostě a jednoduše to nefunguje tak, že si tam odsedíte těch pár stovek hodin, výjdete a budete experty ve vašem oboru a všichni vás budou chtít a všichni budou chtít, abyste pro ně pracovali. Ať si kdo si. Podle mě tě zkrátka žádná vysoká škola nemůže dokonale naučit všechno, co potřebuješ. A vždycky, vždycky se posuneš mnohem víc a získáš obrovský náskok před všema spolužákama, když budeš tu školu brát jenom jako odrazový můstek k následnému samostudiu. Pokud nemáš náladu věnovat se svýmu oboru ve svém volném čase, když přijdeš ze školy, doma, možná by stálo za to najít takový obor, který budeš mít v obrovskou chuť a vášeň studovat i daleko nad rámec předepsaných školních osnov. Vysoká škola a její minimální požadavky podle mě tvoří tak možná polovinu toho, co potřebuješ, aby si našel dobrou práci. A ta druhá polovina, ta je čistě na tobě. A právě proto bych ti chtěl doporučit, pokud se věnuješ kreativním oborům, aby se ve svém volným čase kouknul třeba tady na kanál Onden Den On nebo i na moji novou Kreativní akademii. Na Kreativní akademii najdeš desítky hodin exkluzivních vzdělávacích workshopů, který ti pomůžou zlepšit praktické znalosti v oblastech videotvorby, fotografie, animované grafiky nebo třeba i marketingu. Studentům Kreativní akademie odhalují svoje poctivě natěžené a těžce vyřený zkušenosti pomocí jednoduchých typů a triků a hodně často ve workshopech rozebírám, nebo dokonce živě pracuju i na svých reálných zakázkách, jako když jsem pro klienta hromadně upravoval a klíčoval fotky, nebo detailně popisoval, jak jsem vyhrál soudní řízení s neplatičem. Najdeš tam dokonce i kompletní záznamy z oficiálních vysokoškolských cvičení pro studenty, který jsem navrhnul a odučil právě na svoji domácí vysoké škole a který se zabývali střihem a postprodukcí pro začínající filmaře. Tohle alternativní vzdělání je podle mě jasná volba. A i když mi teď možná nechceš posílat hned 100 korun, chápu, můžeš se u nejnovějších workshopů podívat na prvních pár minut úplně zdarma. A to už je zaručeně dobrá investice. Tak teď jsem tady pěkně zhejtil vysoký školství, udělal jsem si reklamu, no, aby to bylo trochu spravedlivější, tak se teď podíváme na čtyři důvody, proč jít na vysokou školu. Vysoká škola totiž může být pro toho správného člověka opravdu skvělý nástroj, a to hlavně z následujících důvodů. Důvod číslo jedna. Vysoká škola nad tebou drží bitch. Pokud stejně jako já máš problémy s motivací a s prokrastinací a připadá ti neuvěřitelný, že by si řekl OK, teď si postavím studijní plán a něco se sám naučím, no pak je pro tebe vysoká škola výborná věc. Ona nad tebou ten bič bude držet, nejenom, že ti nalajnuje tu strukturu, jak se to máš učit, ale i se postará o to, Pomocí průběžných testů a zkoušek, aby se to doopravdy naučil nebo naučila. Někdy je strašně důležitý a zároveň hrozně těžký dokopat se do něčeho ve chvíli, kdy se nám zrovna nechce, kdy jsme líní. A vysoká škola v tomhle dokáže neuvěřitelným způsobem pomoct. Nakopnout člověka a donutit ho pokračovat v cestě dál. A komu to není přirozený? Tak tomu vysoká škola dokáže do života nastolit nějakou takovou disciplínu. A tady už nejde jenom o učení, jde třeba i o pravidelný vstávání, management času a podobné záležitosti, kde hodnota studia na vysoké škole přesahuje i ty samotné znalosti, který si z ní člověk odnese. Důvod číslo 2. Vysoká škola ti dává návod. I když tu motivaci máš, i když si řekneš sakra, já se teďka během jednoho roku naučím, jak být nejlepší fotograf na světě tak je někdy strašně těžký zjistit, čím by měl člověk vlastně začít. A ačkoliv ti vysoká škola, jak už jsem říkal, zdaleka nedá všechny informace, které potřebuješ, co ti rozhodně může dát, je ta struktura, ten návod, s čím začít, s čím pokračovat. Je to něco jako mapa nebo cesta toho studia, což může být ještě cenější než to studium samotný. Když dělám individuální mentoring lidem, kteří nestudovali vysokou školu v oboru, tak se strašně často setkávám s tím, že jim vlastně chybí nějaký úplný základy. Něco, co já už ve své hlavě považuji za samozřejmost, že to ví každý, no jo, ale on to každý neví. A právě k tomu je dobrá odborná vysoká škola. Protože člověka naučí tu potřebnou teorii, aby si ji mohl takhle vzít a uplatňovat ji v praxi. A s tím souvisí i důvod číslo 3. Vysoká škola ti rozšiřuje obzory. Tehle pozitivní bod si nejlíp představíme na příkladu. Když jsem já šel na svoji první vysokou školu, tak jsem tam šel s tím, že se chci naučit dělat dobrý videa. Ten cíl byl jasný, ale jak už jsem říkal, nevěděl jsem úplně kde začít, Celý život do té doby jsem byl samouk a učil jsem se spíš tak, co mi přišlo pod ruku. Neměl jsem v tom téměř žádnou strukturu, ale hlavně jsou obory, které souvisejí s videem a filmovou tvorbou, který by mě v životě nenapadlo si s tím spojit. A ty mi právě škola ukázala. Například jsem se tak naučil, že abych mohl natočit pěkný video, tak se nejdřív musím naučit dělat pěkný fotky, fotografie a až potom video. A bez té teorie fotky to zkrátka nejde moc dobře. A tohle jsem si jistý, že se uplatňuje na mnoho, mnoho, mnoho dalších příkladů. Vysoká škola ti tak možná pomůže objevit důležitý věci, které souvisejí s oborem a jsou pro ně důležitý, ale samotného by tě to při samostudiu nejspíš ani nenapadlo. A ten úplně nejlepší a nejvíc podceňovaný pozitivní aspekt vysoké školy jsem si nechal úplně nakonec. Důvod číslo čtyři. Vysoká škola tě propojí. Paradoxně, to, co člověku nejčastěji pomůže sehnat dobrou práci, není škola, ale jsou to kontakty lidi, který člověk zná. No ale ty lidi strašně dobře může člověk poznat právě na vysoké škole. Jedny z nejlukrativnějších zakázek, co jsem kdy dělal, tak začali jako projekt na vysoké škole a potom se překlenuli v dlouhodobou spolupráci. V reálném světě za reálné peníze. Vysoká škola ti umožní navázat kontakty s ostatníma lidma ve tvém oboru, ze kterých se potom stanou profesionálové, se kterými můžeš spolupracovat. Nakonec je to celý o lidech a i když si můžeš sehnat spolupracovníky a týmový členy i mimo školu, na té škole je to takový hezky přirozený a ty kontakty se navazují v podstatě úplně sami. Navíc, když si třeba rozjedeš podnikání podobně jako já už během školy nebo během školy začneš pracovat v nějaké firmě jako stážista v oboru, získáš tím neuvěřitelný náskok a zároveň budeš pořád mít to stabilní zázemí, což je mimochodem taková pátá pěkná výhoda, že má člověk spoustu sleviček, zlevněný jízdní do 620 a tak dále. A to bych řekl, že není zdaleka tak důležitý. No a teď ta nejdůležitější otázka. Je teda možný se bez vysoké školy v kreativních oborech obejít? Podle mě určitě jo, ale bude to o hodně těžší, hlavně z hlediska sebedisciplíny a strukturování toho samostudia. Jasně, můžeš se rovnou vrhnout do praxe, ale na nějaký základní principy a pravidla pak můžeš přijít docela bolestivým způsobem, třeba až při nějaký reální zakázce. A je dost velký oříšek vůbec zjistit, co se má jako člověk sakra učit jako první? Já osobně bych nic neměnil a vysoká škola mi dala opravdu hodně. No a všechny vědomosti a znalosti, které jsem nejenom na vysoké škole, ale i během svý poměrně dlouhý praxe získal, se snažím předávat právě vám. A to prostřednictvím tohohle kanálu On, on a taky svojí nový Kreativní akademie, kam bych vás teďka chtěl všechny pozvat, abyste se na ní minimálně šli podívat. Protože členství tady stojí mnohem méně než jediná přihláška na vysokou školu. A vědomostí je tam opravdu hodně.